pojď, zavěr! Jeď! Dobré, pojď, to je dobře, pojď! Pojď! Zaber! Jeď! Polož! Pojď, Drabko, pojď! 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 Zaber, pojď! Dobrý. Dobré, polož! Pojď! Pojď, zaber! Pojď! Pojď, Studel! Pojď, níž! Ty prďo! Pojď, Aďo! Ještě metr! Pojď, chyť se a vytáhni se! Pojď, hezky! Pěkné! Pojď, chyť to a jdem! Nový krok, pojď! Dýchej! Dobrý čas, pojď! Natahuj ten krok, pojď! Pojď, čaj! A to bude dána na školátka. To bude vám? Pojď! Pojď, Aďo, zaber! Takovou toho rušeno neporazíš. A to si trénoval, tak dlouhé ruky. Dlouhé ruky, nepřemýšlej. Pojď zase kámy, Dlouhé, ještě. Ještě jednou. Pojď skoro na vrch, Přehoď pojď! to. Pojď už! Sviňa jedna těžká. Pojď! Pojď a rozběhni se. Pěkné. Pojď. Pojď, Aďo, zaber. Pojď. Zaber, jeď. Pojď. Před poslední disciplínou 3, 1, 28. To vypadá velice dobře, uvidíme, jak bude taneček. 3, 4, pojď, Aďo, zaber. Pojď! Pojď, zaber! Ale jedu. Pojď, zaber si půlce, pojď. Pojď! Pojď. Pojď! Zaber, pojď, jedu. Posílej si síly, pojď! Pojď, ještě 2. Dobře, pěkně, pojď. Pojď! Pojď. Takže 52, 71.